Dneska budu jenom krájet a ochucovat. A co? No přeci rajčatový salát. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Tak tohle všechno budeme potřebovat na rajčatový salát. Obecně platí, že u salátů je těžké říci, kolik se tam má dát přesně jednotlivých ingrediencí. Protože každá rajčata chutná jinak, každá cibule jinak pálí a každý ocet je jinak kyselý. Některý je 7%, některý zase 8%. Proto musíte saláty ochutnávat a dochucovat. Ale i přesto ve videu uvedu množství daných surovin. Cibuli jsem nakrájel nadrobno a jdu nakrájet rajčata. Já používám šery rajčátka, protože moje lednička dneska jiné rajčátka neobsahovala, ale klidně to můžete udělat z klasických velkých rajčat. Pokud nemáte rádi bubáky, tak je vykrájete. Mně, mojí manželce a mým dětem bubáci v rajčatech nevadí. A ještě jedna věc, já mám rajčatový salát rád se zálivkou, proto do rajčatového salátu dávám vodu. Možná to je tím, že ten rajčatový salát jím v průběhu jídla a nejím ho až po jídle. A jestli do komentářů budete psát, že vám to s vodou nechutná, tak já říkám, že bez vody to je jiný recept. Přátelé, a na závěr musím říct to, co jsem říkal na začátku. Salát musíte dochutit podle své chuti a fantazie. Dneska jsem salát umíchal jenom sám pro sebe, tedy jednu porci. Přeju vám dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření.